Takže čus všichni, vás se zdravím samozřejmě. Jak můžete vidět, jak jste si mohli přečíst, dneska pojedeme ruce. Dneska pojedeme biceps, triceps. Zase tohle video bude takové ukecané. Budu se snažit povídat celou tu dobu, co bude video. Doufám, že nebudu říkat moc velké hlouposti. Takže v dnešním tréninku se zase zaměříme na ruce. Pojedeme takové těžší váhy. Pojedeme takové různé cviky, způsoby, ať je zase nějaká změna oproti tomu minulejšku. Takže první cvik bude skotovka. Pojedeme jednu takovou zahřívací sérii. Pak se pokusíme naložit naši maximální váhu, nebo jakou maximální váhu zvednete. Klidně to jeďte s pomocí, to vůbec nevadí. Je to ještě daleko lepší, než když jdete jenom sami, vlastně, protože ten sval dostane prostě větší zabrat. Nahoru ať vám ten člověk pomůže, dolů se snažte jít sami a brzdit tu váhu. Pojedeme 3 série po 10 opakováních, jo, to je asi klasika. Zase tak, jak vám budu říkat, jako vždycky, prostě můžete to jezdit na čemkoliv tady na tom stroji s cihličkama, můžete jezdit s volnou váhou, prostě těch skotovek je hodně, jo. Minule jsme začínali s velkou činkou, teďkom prostě pojedeme takhle, říkám, těch možností je fakt prostě neskutečně moc, nikdy v tom nehledejte nějakou vědu, který trénink je lepší, který trénink je horší. Teď se mi zrovna někdo ptal, které je nejlepší kardio, prostě tak samo s kardiem. Já se omlouvám, že vždycky odbočuju od různých věcí, ale ať to tady vám k tomu teď nemám co říct, prostě vidíte, jak se šklebím, tak to asi bylo těžké. Všechny kardia jsou dobré, prostě je úplně jedno, jestli to děláte v posilovně, jestli to děláte venku, jezdit na páse, na kole, na stepru, jestli prostě cokoliv, jestli děláte hity, jezdíte, jestli jste klasické kardio. Jediné, co bych vám doporučil, co nejvíc je, buď jezdíte na lačno kardio, a pokud ne, tak ho jezdíte vždycky po tréninku, jo? Protože pokud to kardio budete jezdit před tréninkem, tak vlastně všechnu sílu, kterou budete mít, vlastně tu energii spalíte na kardio, a když potom pojedete vlastně, budete potom cvičit, tak nebudete mít žádnou sílu, jo? Takže je mnohem lepší prostě tu energii, kterou máte v sobě, využít na trénink. A to kardio už prostě odjedete, což je daleko mnohem lepší i pro vás. Takže takhle, jinak říkám stroje, jakékoliv čas, jakýkoliv, někdo má prostě čas déle, někdo méně, někdo vydrží víc, někdo míň. Prostě se, jak jsem vám říkal v minulém videu, jestli chcete, aby se to vaše tělo změnilo, tak musíte dát nějaký důvod. Ať už ten důvod je prostě jídlo, trénink, cokoliv, nemyslím jenom i o cvičení, celkově, prostě jestli něco chcete, tak prostě musíte se trošku více snažit. Oni ty problémy tady vždycky budou a vždycky prostě nějakou výmluvu si najde strašně jednoduché, jo, na cokoliv. Jo, prostě nejenom o cvičení, protože život není jenom o cvičení, je o spoustě věcích. Takže prostě fakt pokud něco chcete, tak prostě proto musíte něco udělat. Tady je druhý cvik, zase se vrátím k tomu tréninku. Takže jsme měli 3 série skotovky, zase jsme měli jednu takovou zahřívací sérii, teď pojedeme 3 takové těžší, nebo 4, teď už si ani nepamatuju. A zase, proč mě Filip drží zadu, protože když je tam celá váha, tak mě to zvedá a já když na tom sedím, na tom stroji, tak jak by se mělo sedět, tak se mi to jezdí nepohodlně, takže si na ten stroj vlastně takhle lehnu a je to něco jakoby francouzský tlak, latka prostě, jo, ten pohyb je vlastně víceméně všude stejný, takže zase maximální váhu po 10 opakováních a zase, jo, dokonce už dneska v tílku, že jsem se moc nepotil. Takže ona je docela změna, pokud jedete jenom ruce, anebo pokud jedete nějaký velký sval, co znamená třeba nohy nebo záda, kde vlastně té energie spalíte mnohem více, jste mnohem více unavení. Jo, prostě ruce teď v porovnání s tím je to úplně tak na pohodu, jo. To samé třeba ramena a prsa. No. Takže toto bude druhý cvik, ten jsme jeli vlastně samostatně. Můžete to jedit v super sérii, jo, že odjedete skotovku a hned pojedete na tady tenhle stroj, což se taky dá. Nevím, proč vyplazuju jazyk, asi že jsem byl už unavený. Tohle je myslím poslední série, to je v černobílém. To kdyby někdo neviděl barevně, tak ať to vidí černobílé aspoň. Takže takhle, jinak já teď se taky ptal někdo, jestli jezdím kardio. Ne, kardio nejezdím, na závody se nepřipravuju, ani nechci jít na závody. To už asi spousta lidí z vás ví. Já nejsem závodní typ, mě závodit nikdy nebavilo. Toto je fakt prostě jenom zabava, koníček, prostě něco, nějaká součást mého života, prostě, protože vlastně cvičím dlouho. Teď si vlastně vzpomínám, jestli, že se někdo vlastně ptal, jestli mám nějaké zdravotní problémy ohledně kloubu nebo tak něco, no myslím si, že nemám. Všechno je v pohodě, jsem tam, mě trošku bolí loket nebo něco, ale to jsou také normální věci, co asi každého pobolívá běžně. Jinak fakt nic, prostě chodím cvičit s chutí, užívám si to.
A říkám, když se mi chce, dřu, když se mi nechce, nedru. Jo? Samozřejmě jsou lidi, kteří dřou mnohem víc, jsou lidi, kteří dřou mnohem méně, takže říkám, dělejte to fakt podle toho, jak vy cítíte, jaké máte cíle, jestli vysoké, jestli chodíte fakt cvičit, tak prostě pro zdraví, pro pohyb, nebo prostě lidi, kteří mají nějaké vysoké cíle v posilovně nebo kdekoliv jinde, si vždycky tu správnou cestu najdou, jo, budou zkoušet, budou si o tom číst, budou prostě zjišťovat co nejvíce informací a potom to budou vlastně zkoušet. Takže o to tady jde. Tady jsme už u dalšího cvíku, tenhle už zrovna pojedeme v super sérii. Pojedeme kladkový cvik, což je tady kladka ze spodu na biceps a normální klasická kladka na triceps. Zase můžete, to je zase různě, jo? Ty držáky můžou být různé, buď rovné, jak na triceps, na biceps, tak můžete mít dva provazy, jak ze spodu, tak nahoru. Takže protože se tady snažíme jakoby s větší váhou, tak jsme zvolili tyhle držáky. Zase je to trošku změna. Jo, že vlastně jdete hnedka jakoby v super sérii, tak zase vlastně tím ty svaly překvapujete, nebo můžete nejdříve triceps, potom biceps, jo. Akorát tady je to možná lepší v tom, že triceps je vždycky silnější sval než biceps, a tak proto je to takhle lepší. Ale říkám, v příštím tréninku to třeba pojedeme obráceně, takže fakt v tom nehledejte nějakou vědu, jo. Takže na pohodu zase se snažte dát největší váhu, jakou byste zvedli, a jezdíte těch 8, 10, 12 opakování. Tady vám tu k té technice ani není třeba co říkat, to asi určitě všichni znáte. Tenhle trénink vlastně můžou jít i méně trénovaní lidi, prostě to fakt záleží o tom, jak dřete v každé sérii. Jo? Prostě pokud to jedete sami s lehkou váhou, tak ten trénink se dá docela zvládnout. Pokud ty váhy jsou těžké, tak je to prostě větší dřina. Ale prostě dá se to vydržet, že? Proto jsme do té posilovny přišli, aby jsme se trošku spotili, že? A když se na to takhle dívám, tak aspoň se potom naučím více věcí, co bych chtěl, jak bych to chtěl natáčet. Co je špatně, co je dobře. Ono se to zdá, ale ty tréninky jsou potom víceméně jedny a to samé, tam žádná taková změna není, proto jak jsem vám říkal, že možná budu dělat osobní tréninky, když se dostanu do Čech. A v Čechách, když jsem, tak jsem buď převážně v Praze, anebo jezdím domů za maminou, to je na Moravu do Českého Těšina, takže tam chodím cvičit do Třince nebo do Karviné. Takže v těch městech, teda když budu, dám dopředu vědět, že přijedu, a dáme nějaké osobní tréninky nebo konzultace, kdyby někdo chtěl, tak určitě se nějak domluvíme. Nebude to sice žádná sranda, ale myslím si, že to za to bude stát. Jo, tady zase klasická kladka, dolů zatnout triceps nahoru. Prostě tohle všichni znáte. Jsem se potil, zadychaný jsem byl, musím zubnout. No, už se mi takhle moc nelíbí, ale co se dá dělat. Teďkom pojedeme na další cvik, teďkom pojedeme triceps. A pojedeme v leže francouzský tlak a pojedeme klasickým způsobem. Tady jedeme 45, nebo já jsem měl 45, ujedeme 10 opakování, podají vám 35, jakože o 10 kg méně, a potom 25, jo. Zase těch, fakt jak říkám, těch možností je neskutečně hodně. Prostě pokud se vám něco nechce, tak jeďte nějaký jiný cvik. Neřešte to, že prostě někdo říká, že pokud jedete nohy, že musíte dřepy, prostě, nebo já nevím, někdo prostě dřepy jezdit nemůže, nebo prostě ho bolí záda, nevím, kolena, nohy, prostě, nebo prostě jenom protože je líný, protože prostě nechce zvrat váhy, protože se mu to jezdí blbě, tak si z toho prostě hlavu nedělejte, tak prostě jezděte to, co můžete jezdit. Pokud nechcete jít někde na nějaké závody, nebo prostě pokud nechcete mít stehna, jak já nevím, Cutler, tak prostě si z toho hlavu nedělejte. Prostě lidi, kteří ví, jaké mají svoje cíle, a ti to, když se to chcou někam dotáhnout, tak ti ví, že prostě musí dřít, že se prostě musí překonávat. A ti, co prostě fakt chodí cvičit den, aby nějak vypadali, nebo aby byli nějak jakoby ve formě, tak svět se nezboří, pokud tak samo je to i u prsou. To je další takový příklad, že všichni vždycky říkají, abyste měli prsa, tak musíte jezdit bench, že to je základní cvik. Samozřejmě někomu bench pomáhá, a pokud prostě ty dispozice třeba nemáte, tak ty prsa tím benchem nikdy nevybudujete, tak si z toho prostě vůbec nedělejte hlavu. Já si myslím, že nějaké prsa mám a myslím si, že jsem v životě nebenchoval nějak jakoby vážně, protože ani na takové věci nemám moc sílu, protože vlastně měřím 1,90 m, takže mám dlouhé nohy, dlouhé ruce, takže vlastně některé cviky jsou pro mě jednoduché, některé cviky jsou pro mě mnohem, jako dá se říct, těžší, takže třeba tahové cviky, jako jsou vesla, tak jsou docela v pohodě, ale věci, kde se vlastně projevuje jakoby ta délka těch končetin rukou a nohou, co jsou dřepy, bench a takové věci, tak ty jsou prostě pro mě napadá třeba taková kladka, jo, kladky, zadky ramen, francouzské tlaky, to je pro mě, dá se říct, takové jakoby lehčí. Takže říkám, každý má
každý má nějakou jinou konstrukci těla, jo, prostě někdo, kdo je menší, prostě má kratší páku, kratší ruce, kratší nohy, tak zvedne mnohem víc, ale říkám zase, z toho si nedějte žádnou hlavu, že byste měli méně síly nebo více síly, prostě každý má nějaké jiné cíle, chce vypadat jak jinak, jo, někomu se líbí velké svaly, někomu se nelíbí velké svaly, takže říkám, tady z toho si hlavu nedějte, hlavně buďte vyspokojení. Snažte se, aby každý trénink, který odjedete, abyste byli spokojeni s ním, že jste to dobře odjeli. Je v uvozovkách jedno, říkám v uvozovkách, jestli dobře nebo špatně, ale když skončíte prostě v tom gymu, že víte, že jste měli dobrý pocit, že jste prostě do toho dali všechno, že to bylo super a budete se těšit na další trénink. Jo? A prostě ten čas vás naučí, co a jak, co je dobře, co je špatně, co vám vyhovuje a co ne. Tady teď se zase vrátím na chvilku k tomu cviku. Prostě, tak jak jste viděli, ty první cviky byly těžké. Jakoby skotovka a tam takový ten francouzský tlak, dá se říct, na té lavičce. Teď už to tady strašně bolelo. Jedeme vlastně 30 opakování tady, ale ty váhy jsou přece jenom těžké. Jo? Můžete to jezdit po méně opakováních, třeba nemusíte jezdit 10, 10, 10, můžete jezdit 8, 8, 8. A čím těžší váha je, tím je to tady vlastně ani technicky, jede se to jede víceméně pořád jakoby dobře. A s tou lehčí váhou se snažte pěkně natáhnout a zatínat ty tricepsy, jo? Ať se to pěkně pořádně nalije krví. Takže a vlastně další cvik, co jsme měli, tak byla kladka. To byla vlastně super série. No, dokonce i pozuju. Ne, pozování, to víte sami, že mě moc nebaví. No a tady ten vlastně cvik je zase, no vlastně to už je zase francouzský. Tady jsme jenom třikrát, jenom tři série. Jo, protože ono toho bylo fakt hodně, ruce, malý sval, ruce nepotřebovalo dostat takový záhul. Takže zase klasicky, jo, 45 kg, 10x. Uberete, někdo vám to přehodí. Samozřejmě, že to můžete jezdit i na lavice, ale to bychom museli tam dolů. Sám nechtělo, tak cvičíme tady nahoře, tak to děláme na zemi. Ještě jsem chtěl teda říct, jestli se někdo dostal až do tady toho bodu videa. Samozřejmě napište do komentářů nějaké věci, které by vás zajímaly, co byste chtěli vědět, na co jste se chtěli zeptat ohledně cvičení stravy. Já to, co vím, rád vám řeknu, to, co nevím, samozřejmě, tak vám neřeknu, že někdo se zrovna, teď jsem si vzpomněl, že tam byl nějaký další komentář, co je špatné na žitném pečivu, jak jste to komentovali k nějakému videu, jak jsem ptal něco o hubnutí. Samozřejmě nic na ničem není špatné a nikdy neříkám, že jestli je něco dobře nebo špatně, prostě mám nějaký názor, prostě buď to někdo může zkusit, uvidí, jestli mu to něco dá nebo nedá, anebo prostě ať udrží ten svůj názor, to bylo vlastně k tomu, že se mamině říkala, ať prostě zruší pečivo. Ať nedělá žádnou dietu, ať prostě jenom zruší pečivo, ať nejí pečivo. A mamina zhubla už nějakých asi 9 kilo a to doma akorát šlape na takovém stepru, jestli asi to znáte, to jsou také dva schůdky malé, nedělá vůbec jako nic, žádná dieta, prostě jenom prostě zrušila pečivo a ta váha šla krásně dolů. Takže pro ty lidi, kteří prostě nechodí do fitka a mají doma, dejme tomu, můžou trošku aspoň cvičit, dejme tomu fakt těch 15-20 minut, což úplně stačí, moje mamina cvičit fakt tak 15-20 minut od pondělí do pátku a ta váha šla krásně dolů. Žádnou dietu, žádné trpení, nic prostě. Takže i pro ty starší nebo pro ty, co nemají moc času a chtěli by trošku zubnout nebo ze sebou něco dělat, takže fakt to jde. Říkám, ty výmluvy tady vždycky budou, vždycky si můžete nějakou najít, ale prostě to nikoho nezajímá. Prostě nemusíte být dobří, abyste začali prostě. Stačí, když začnete a pak s vás dobří budou. Nemusím, ne pro ostatní lidi, ale pro vás. Jako když vy sami budete mít ze sebe dobrý pocit, tak to je vždycky to nejlepší. Tady se ještě vrátím rychle k tomuto cviku. To je klasická 21, jestli asi znáte. To znamená, nejdřív jedete jeden pohyb ze spodu do poloviny, pak je další pohyb z poloviny nahoru a třetí pohyb je celá dráha pohybu. A nejedeme to s jednou činkou, pojedeme to ze třema. To znamená, že pojedeme s nejtěžší váhou ze spodu do poloviny, tak jak to pojedeme teďkom, jo, ze spodu do poloviny a jedeme 7 opakování do půlky a dolů, jo, do půlky a dolů. Tady jsme tady zase 45, potom vezmeme další činku a to pojedeme z poloviny nahoru, to pojedeme 35 a potom vlastně celá dráha pohybu zase 7 opakování a to pojedeme z 25. Jo? Říkám, váhu si dávejte podle sebe, jo? Snažte se prostě, někteří jsou mnohem silnější, tak si dávají větší váhy, někteří nemají takovou sílu, tak si dejte menší váhy. Říkám prostě, hlavně abyste měli dobrý pocit z toho, že ten trénink jste dobře odjeli, že se cítíte prostě fajn. Jak vždycky říkají, rozdíl mezi špatnou náladou a dobrou je ten jeden jediný trénink. Takže prostě fakt cvičte, prostě, abyste měli dobrý pocit. Ona ta dřina fakt za to stojí. Jo?
Samozřejmě, že výsledky nejdou vidět hned ze dne na den, nebo není to prostě úplně mega rychlá záležitost, ale prostě stojí to za to vydržet a protože pak, jak se říká, je spousta takových začátečníků, co začínají pořád dokola, jo? Že prostě vydrží, já nevím, dejme tomu od pondělka do pátku, o víkendu na to kašlou, prostě jak strava, trénink, všechno možné, jo? Chodí pít za zábavou a v pondělí zase začnou znova, jo? Takže to je takové, prostě jestli fakt ty výsledky chcete, tak budou. Musíte si věřit, nepochybujte o tom, to nejsou žádné chytré řeči, prostě já si myslím, že já to znám z vlastní zkušenosti za tu dobu, co cvičím, prostě vím, že když chci nějak dobře vypadat, tak se musím snažit. Když chci prostě se jen tak nějak udržet ve formě, tak prostě cvičím tak, jak cvičím, i s tím jídlem je to takové jakoby všelijaké, ale prostě o to tady jde. Za chvilku už bude konec videa, takže jinak říkám, pište do komentářů, kdybyste něco chtěli vědět, moc rád vám odpovím, snad nevadí, že to nahrávám takovou formou, ale aspoň vám těch věcí můžu říct takhle mnohem více. Mějte se hezky. Užívejte si dnešního dne, ať to roste, ať jdou tuky dolů, vydychat a čus.